Takže pár rychlých aktualizací. Jo, přestěhoval jsem se, jak můžete tady za mnou vidět. Další byl jsem na jedné akci, tu jsem natáčel, vydám ji potom na videu, protože tehdy, když jsem přišel z ní, tak jsem pomalu se neměl přístup k elektřině na tož k Wi-Fi, takže neměl jsem možnost jak to sestříhat ani po případě vydat. A tady to video bude z akce nejsledovanější předpremiéry filmu tady v Česku, na Černáku v Praze. It breaks me down. Takže jsem tady mezi youtuberama a mám tady menší hosta. Dobrý den, ahoj všichni. Tady Kovy. Tady, doslova. A jdete na filmovky? Na týčidli. Tady Kovy. Dneska už? Ahoj. A tady mám ještě jednu velmi speciální věc. Tady v sále by měla být mezi vámi Magdaléna Dušáková. Máme ji tady? Je tady, můžeš sem k nám? Je. Dneska to ještě nevíte čemu. Mám to teďka prozradím. Vy jste všichni první diváci, kteří ten film vůbec mají šanci vidět. A tady Magda je úplně první divák, který si koupil lístek na ten film. Takže Magda je náš první divák celého filmu. Je oficiálně první. První komentář. To je můj nejoblíbenější youtuber. Geniální film. Takže promítání skončilo, já už teď jdu domů a tady ten vlog by jsem s největší pravděpodobností už asi ukončil, takže zase u jiného videa. Čau a alo, nozi.